Už po 21. se v Litoměřicích uskutečnila výstava Škola. Výstava, jejímž hlavním cílem je usnadnit žákům 9. tříd rozhodnutí, kam po základce. Letos poprvé byla dvoudenní, z Domu kultury se navíc přesunula na zahradu Čech. V podstatě to bylo na žádost těch škol, protože chtěli udělat, řekněme, jakoby větší a zajímavější expozice, což tenhle ten prostor rozhodně umožňuje víc než třeba kulturní dům. A zároveň těch počet škol postupně bobtná. To znamená, že se může stát, že třeba i v příštím roce se budeme moct rozpínat do dalších pavilonů. Na akci se prezentovaly nejen školy z Ústeckého kraje, ale také školy ze širokého okolí, včetně Mělníka a Liberce. Nechyběly ukázky praktické výuky a možnost popovídat si se studenty i učiteli. Jsme střední škola Pohoda v Litoměřicích, je to tady kousek od Kauflandu, vlastně kousek od téhleté výstavy a prezentujeme se tady s oborem kuchař, číšník, cukrář, masér, a to tříletý nebo čtyřletý, ať už je to maturitní tedy, čtyřletý nebo tříletý učební, potom kadeřník, to je taky tříletý, obor kosmetička a potom máme pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, to jsou kuchařské práce, cukrářské práce a pečovatelské služby. Můžeme vám ukázat činnost kuchařů číšníků. Máme tady náš vozík na kávu, kde si můžete ochutnat kávu, a naše sušenky, které se pečou v naší restauraci nebo v našem stravovacím zařízení. Denně se tam dělají čerstvé zákusky, vaří se tam oběd. Vynikající kuchyně je to, teda já to můžu posoudit teďka, protože můžu porovnávat s předchozím zaměstnavatelem, takže je to fakt jako nadstandardní. Učíme automechaniky, učíme karosáře, učíme kovovráběče, máme tam sociální péči. Výstavu v průběhu dvou dnů postupně navštívily stovky dětí. Některé dorazily v rámci vyučování s celou třídou, některé pouze s rodiči.